Představení většiny nožů od firmy Takumitak bude asi rychlejší, než jsem si vůbec dokázal představit, protože třeba jenom dneska budu natáčet a fotit tři zástupce téhle značky. A tak, jak si u jiných nožů většinou hledám nějaký popisy, nějakou inspiraci, tak tady se nemusím ani namáhat, protože zatím to většinou jenom u výrobce a ten se s nějakýma legendama vůbec nezabýval. Musím si vystačit s technickým popisem. Ale ty nože jsou tak jedinečné, že se ke každému dá něco říct. Představím nejdřív krabičku, když tu jsme taky už viděli. Krásná, černá, potištěná. Tady pod tím je falešný dno a tam se dává pouzdro. To je prostor pro pouzdro, to je jiná, trošku jiná pěna než ta vrchní. A jinak tady není nic. Ten nůž vždycky přijde zabalený v pytlíku, jenom takhle zasunutý. Je trošku problém je očistit, protože jsou něčím naimpregnovaný. Je to D2, není to nerezovka, takže je potřeba to, pravděpodobně je to nějaký vosk, protože to jde dost blbě dolů. Takže jestli uvidíte nějaký tenhle nůž trošku jakoby ušmatlaný, tak se mi ho prostě nepodařilo vyleštit, tak abych se nepořezal. Oni jsou ostrý a většinou se snažím trošku očistit, ale ne vždy se to podaří. Takže tohle je model Alert a já bych mu dal klidně název Pirát nebo Sandokan, protože to je krásný, to je vzorový pirátský clip point, šavle, sandokanovská šavle z D2, ještě doplněná tady tím 3D výliskem křížovým. Hodně agresivní, ty designy tyhle firmy jsou vždycky trošku agresivní. Masivní full tank, jenom tenoučký střenky z G10. Tady je i velmi ostrý rozbíječ. Nevím, jestli to je ještě vůbec bezpečný tohle mít někde pod žebrama, když to čouhá z pouzdra. No ještě to je celkem, ten teklok je nízko, takže tohle vám bude přesně pod žebra. Jestli si na to pořídit, já možná nějaký futrál. Nevím, nemám zkušenosti. Já bych si tohle to asi buď bych si to nechal zbrousit, anebo nějak zaslepit, protože to opravdu není úplně bezpečný. Pouzdra slušně sednoucí, velmi slušně sednoucí. Ani některé renomované firmy nemají takhle pěkně sednoucí pouzdra z Kydexu a rovnou funkční. Někdy se to muselo mazat, muselo se to třeba i nahřívat, aby si to líp sedlo. Tady nemusíte dělat nic. Funguje to, přitom to drží. A je tady součástí i teklok. Tenhle ten model se mně líbí až teda na ten ostrý rozbíječ, ale to je řešitelný problém. Pro každého individuálně, jak kdo chce.